Nedáš? Chceš to vrátit, že? Ano. Nechce. On chce, on... Tak já se to vemu, tak čau. Ty jsi mu dal naší dobrovou mince. Ne, nech to! Ty jsi mu dal naší dobrovou mince. Čekaj. Vidíš. To nevadí. Jirka, to ne z truhu! Holky, běžte pro truhu. Emo, truhla. Emo, truhla, dělej, Emo, Emo! Emo, ty je pro truhu, měj sprinty! Dáme ti mince za to, že půjdeš s náma do tábora. Ano. Dělej! Jo? Slibuje. On nám nerozumí. Dáme ti mince. Co bys si chtěl? Já mám taky. Tak já se aspoň podívám. Zkusíte, jo, musíš mu dát po zraťák a musíš mu něco dát. To vezme. No jo! Jak si jde, Freja? A my budeme, nebudeme mít nic. A nám to vrátí. Já vím, protože jsme tam měli. Tak co, když ti dojdou ty blbe? Pojď! No, tady máš. Musíš to posouvat. Get down, Mr. President! Get down! Tak dám. Tak jak z toho naštěli? Nedo, viděl. Zabudli jsme ho. Seberu všechno.